A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Vladimír Kerndl. Vladimír Kerndl je muzikant a zpěvák. V Česku má přezdívku Český Sinatra. Jeho zkušenosti s muzikou jsou mnohaleté, ale zvláštní, protože vy jste jeden z mála lidí, myslím v Česku možná unikátní, kdo tak dlouho pracoval a zpíval na lodi, ne? Nebo myslíte, že je někdo ještě, kdo v tomhle oboru byl? Nemám v tom přehled. Možná, že jo, možná, že máte pravdu. No, my tady máme taky obrázky k tomu, aby diváci viděli, jaká loď, protože to byla obrovská loď, jo? A jak jste 200, se tam dostal? 213 metrů dlouhá loď. Takováhle? Ano, tak teď jsou samozřejmě daleko větší lodě, jo. No. Teď jsou lodě i na víc než 400 metrů dlouhý. No, ale jak byste se dostal, že jo, v kterém roce? Já jsem se tam dostal v roce 71. No. Úplně náhodou, já mám v životě štěstí, protože vždycky mě Pán Bůh strčí tam, kde se něco děje, co je pro mě zajímavé. No ale třeba na tu loď... Na tu loď jsem se dostal tím způsobem, že jsme s kapelou Leona Slezáka vyjeli do Norska a hráli jsme v restauraci Groningen, což je královna v norštině, malinký ostrůvek u Oslo. Tam chodil i král Olaf IV. Mm-hmm. A jeden večer, asi týden předtím, než jsme měli už odjet zpátky do Československa, tak tam přišel chlapík, skoro 2 metry vysoký, jmenoval se Stan Gebby, zavolal si kapelníka, no a kapelník se takřka zhroutil, protože přinesl prospekt z tohleto lodi na titulní straně a řekl, že jsme tam dostali na jeden měsíc zkušební angažmá a hned za týden jsme měli nastoupit, že jo. No, to byla nabídka na měsíc, ale pak se to protáhlo na jak dlouho? Na 24 roku. 24 let. A vy jste byl tenkrát svobodný, nebo už jste byl ženatý? Když jsem začínal, tak jsem byl svobodný. Jo. No tak když 24 let jste na lodi, tak není divu, že se tam člověk ožení, ne? No, tak taky tam ta možnost byla, ale já jsem se tomu ubránil. Vy jste se tomu ubránil? Jo, ubránil, no. A jak jste to dělal? No tak... Bylo to dost někdy vachrdlatý, že jo? Vypadalo už to skoro na spadnutí. Na spadnutí, ale naštěstí pak přišel nový turnus, ne? Tak nějak. Tak nějak to bylo. No ale musím teda říct jednu věc, že ti chlapíci, kteří si namluvili děvčata z posádky, tam bylo asi necelých 100 děvčat, bylo nás 350 lidí v posádce, z čehož bylo zhruba asi 1/3 homosexuálů, což pro nás bylo výhodný. A takže jako nám výhodný v jakém slova smyslu, no, že mám... No, že nám nechali ten zbytek, že se to nedělilo o těch 100. Jo, jo, že ty byly jako ze hry v téhle oblasti, tak, že vám zehry, nekonkurovali. Přesně. A vlastně, kteří se zajímali přímo o vás, ne? No tak taky se snažili, ale já jsem nebyl jejich typ. Ne, nebyl jste. Oni vědějí, kdo komu patří. Takže to nebyl problém, jako se nějak... A proč bylo? Mně se to zdá hodně homosexuálů na jednu loď. No oni se tam zhrocovali, oni věděli, že se tam můžou stýkat a že to je prostě úžasný. Aha. Tak se tam hlásili, jak oni tam byli. Jo, jo, oni o tom měli zájem, bylo, že... To byli hlavně čišníci teda. Aha. Prosím vás, a to je teda zajímavé, mě nikdy nenapadlo, že na lodi jsou také zvláštní poměry. 300 lidí, v tom byly 350 servírky, číšníci teda. Kadeřnice, jo, oni vlastně děvčata tam byl... z banky. Tam byla banka taky? No samozřejmě. Jo, by mohli vybírat prachy. Taky, ano, to... bylo tam kasino, že tam pracovali děvčata. A ono se tam dá říct, že člověk i zapomene na to, že je na lodi, ne? No tak v zásadě člověk si zvykne. My jsme měli některý angažmá dlouhý až 13 měsíců non-stop, že jo? Non-stop. Pak jsme třeba jeli na měsíc na 2 domů a zase jsme jeli třeba na 3/4 roku nebo... Prostě... A byla bouře někdy třeba, no, že se kymácelo kasíno? Samozřejmě. Jo. Byly i havárie, že jo. Jsme na Špicberkách narazili na kru. Jo. Tak celá posádka zůstala na lodi. Pomaličku nás evakuovali do Hamburku a těch 700 pasažérů, většinou Američanů, z 90%, evakuovali vrtulníky do Oslo a z Oslo do Ameriky.
Aha, čili tam se zažili takovýhle věci. Byly tam i takové věci. Vy jste se vždycky vrátil do Československa a pak jste zase byl. To jste měl docela štěstí, že vás pouštěli, že jo? Nebo v té době jste mohl takhle pracovat. Pouštěli nás, protože jsme jim platili 50%, že jo? Prahou koncertu. To znamená, to je dobrý kšeft pro ně, ne? Je vidět, jenom kde je ta hranice, když se komunista dal koupit teda vlastně. Tak, 50%. Ano. Z vašich výdělků. Ano. Zarazitko do pasu, protože ten kšeft jsme si zehnali sami. Sami. Respektive kapelník to zehnal. No a vy jste to 24 let jezdil, ano. A pak se toho nechal. My jsme mezi tím samozřejmě byli mockrát i v Norsku, v Dánsku, ve Švédsku, ve Švýcarsku jsme hráli a taky v České republice, protože my jsme měli v povinnosti za to, že nás pouštěli do zahraničí, tak jsme museli odehrát i v České republice. Mm-hmm. A to jsme hrávali v luxusních hotelích, jako třeba hotelu Alexandria v Luhačovicích, který byl taky pro mě potom osudným, protože tam jsem se seznámil s mojí ženou druhou. Čili loď dobrý a pak v hotelu takhle v Luhačovicích. Jo. A jak jste se s ní seznámil? No, přišla do baru ještě s kamarádkou. No, byla samozřejmě velice pěkná, mladá, asi 20, kolem 20 let. Vám na, bylo? No, mě bylo o 11 let víc, 31. Čili akorát. No, tak samozřejmě tam tancovali, tak celá kapela z nich byla úplně zblblá, že? Jo. A já takový ty ženský, který se moc předvádějí, moc nemám rád. Ne? Já mám rád takovou trochu bitvu, jo, bitva. Jo? Vy chcete bitvu? No, ale stejně jsem podlehl teda, podlehl jste v téhle bitvě, no, protože ona přišla a říkala, hele, já bych chtěla přijet za týden. Já říkám, no můžeš přijet, proč bys nemohla? Ona vám sama řekla, že bych chtěla přijet, jo, za týden. Že bych chtěla, no, tak to není moc bitva. No. To je takový uvítání vřelý. No, bylo to tak, že já jí říkám, že to je pro veřejnost, tady může přijít, kdo chce, že jo. Jo, odevřený. No, ona přijela s kufrem. Do toho sálu vešla s kufrem, ne? Ne, ona se věděla, kde bydlíme. Zaklepala na dveře. Tak to byla krátká bitva, koukám. Byla to krátká bitva, no tak my jsme potom spolu dlouho chodili, jo. Jo. 8 let jsme spolu chodili. 8 let? Já jsem mezi tím jezdil samozřejmě ven, a takže... Aha. Takže takhle to dopadlo, dopadlo to dobře, já jsem spokojený, že tam přijela tenkrát. Jo, jste rád, že... Je to dobrý, jo. Že se tak rozhodla. No, ale vy máte ještě jednu unikátní věc, která je na jednu stranu velký drama, a na druhou stranu lidi to rádi slyšejí, a já taky. Že jste byl ohromně těžce nemocný, že vám identifikovali rakovinu vlastně v hrtanu nebo kde. Ano. A vy jste se úspěšně vyléčil. Vstupte. No, ale a u zpěváka teda dvakrát rozný. To bylo asi docela těžký období, to o tom nikdo nepochybuje, ale jak je to dneska dlouho? Je to 20 let. 20 let. Je to v roce 94. Kdy teda jako samozřejmě nerad na to vzpomínám, ale... No, bude. Ta připomínka je správná, jak jsme správně zaklepali. Jsem tady přes čas, protože mi nedávali tenkrát žádnou naději. Přestal jsem mluvit, přestal jsem mít čich, přestal jsem mít chuť. Všechno se ztratilo, nemluvil jsem vůbec. No a tenkrát za mnou přišel pan kapelník Brom. Gustav Brom. Tak a říká, mimochodem zítra mám s tou kapelou Bromovou koncert v Olomouci. Aha. A říká, ty už mě nikam neutečeš, protože jsem předtím natáčel s ním v rádiu, no, skladby swingovýho typu a jazzový věci. A on mi říká, ty už mě neutečeš, budeš se mnou jezdit, dáš se dohromady. No a mně se to povedlo se znovu zpamatovat a po 1,5roční pauze jsem začal s ním, s jeho kapelou zpívat. Mm. Ale bohužel jenom 7 koncertů, protože on po tom 7. koncertu odešel z toho světa. No, no a takže... Mě nastartoval, díky Pánu Bohu, a já mám dneska už natočený 20 CD nosičů. Mm-hmm. Zpívám americký evergreeny, zpívám prostě s velkýma orchestrama, zpívám s malou kapelou. Příští rok mám 70 let, doufám, že mě tady Pán Bůh nechá. Mm-hmm. A pokud ano, tak budu mít koncertní turné po republice, jo, i se symfonickými orchestry. Aha. No a chystám se i k vám do Bratislavy, že bych se tady možná taky ukázal. No ono, když se říká český Sinatra, tak to vám lichotí, ne? No určitě. Jo. Já si nepřipadám, že bych zpíval jako Sinatra, ale
samozřejmě ta přezdívka je kvalitní, že? No to je kvalitní. Já zpívám jako já, že jo? To je kvalitní přezdívka, no, přesně tak. No a vy máte ještě takový statek, kde já jsem jednou byl, že jo? Já mám statek takový, no, takový menší, no. No, no ne, a vy máte trošku tendenci jako být takový statkář? No já mám hrozně rád přírodu a já jsem našel zalíbení v tom, že to má velký pozemek okolo. Mm. Je tam takový malý jezírko, kde mám ryby. Ano. No a samozřejmě rád se starám o přírodu a máme psi, jezevčíky dva. Ti rádi běhají po té zahradě velké. No, tak... no takže vy žijete idylicky, ale. Jo. V přírodě. V zásadě ano. Šťastně s rodinou. Ano. Pokud se někdo blbě nevdá nebo žení z dětí, tak... Tak by to mělo být fajn. Tak to je ráj na zemi, ne? No tak já jsem spokojený. No a my vám to přejeme. Děkuju moc. Vladimír Kendl.